Rok 2016 se pomalu blíží ke konci a přichází nejkrásnější období v roce – Vánoce. K ním neodmyslitelně patří i rozsvěcování vánočních stromů. Nejinak tomu bylo i na Univerzitě Tomáše Bati ve Zlíně. V úterý 6. prosince proběhlo slavnostní rozsvícení vánočního stromečku Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně. Zahájeno bylo projevem rektora Petra Sáhy a prezidentky Studentské unie Denisy Velešíkové. Dovolte, abych vás přivítal na té skvělé operaci, jako je rozsvícení vánočního stromku. Kolik času zabralo připravit celou tuto akci? Minimálně 2 měsíce schůzování a organizování nějakých jakoby záležitostí okolo této akce si určitě žádá, takže ty 2 měsíce nepřetržitého plánování. Jak hodnotíte letošní rozsvícení vánočního stromu? Tak je to určitě lepší jak vloni, protože každý rok je to lepší, tak doufám, že příští rok to bude ještě lepší než letos. Návštěvníci si mohli prohlédnout malé vánoční trhy, napsat dopis Ježíškovi, či ochutnat punč a nazdobit perníček. Pro nejmenší zde nechyběla mikulášská nadílka. Program byl zpestřen hudebními vystoupeními univerzitního sboru a dětské mateřské školy Kvočna. Atmosféru rozproudila cymbálová muzika Rováš. Co byste popřáli studentům do nového roku? Tak samozřejmě studenti jsou pro nás to nejzácnější, co máme, tak já jim přeju, aby úspěšně studovali. Aby to taky dokončili a pak si našli nádhernou práci nejlépe s námi. Přejeme hezké Vánoce. Pro televizi Neon Lucie Podolová. Vyčerpání z vánočního zhonu a zápočtu je potřeba kompenzovat odpočinkem, například při sledování pohádek. Na názor diváků na novou českou pohádku Anděl Páně 2 jsme se zeptali ve znické multikině Golden Apple Cinema. Za necelý týden vidělo nový snímek Jiřího Stracha Anděl Páně 2 přes 200 000 diváků, což je nový český rekord. V hlavních rolích opět uvidíme Ivana Trojana, Jiřího Dvořáka nebo také nově Vicu Kerekeš. Těšíte se na pokračování Anděl Páně 2? Určitě ano. Rozhodně v očekávání. Určitě těšíme. A viděli jste první díl? Jo, a několikrát, jde to doma furt. Co se ti líbilo na té jednice nejvíc? Protože líbilo se mi, že třeba ten čert byl v oblacích, nebo jak musel ten hlavní hrdina splnit ten úkol. Jaké máte očekávání od té dvojky? Že bude stejně dobrá jak jednička. Tak zábavu a možná i nějaké ponaučení pro děti. Doufám, že to bude podobné jak to předtím. Že bude stejně dobrá, nebo lepší. Jablko ze stromu poznání. Prej. Pokuž tedy pekelná. Jestli tady to jablko nebude do rána, tak z vás udělám hvězdnou mlhovinu. Mlhovinu ne! Jsem ho už neviděla. Kdyby si nebyla zjištá, nemusela si skočit po česci. Film je skvěle hodnocen odborníky i veřejností. A s jakým zážitkem odcházeli návštěvníci ze zlínského multikina Golden Apple Cinema? Moc se nám líbil. No určitě úžasné, super. Byli děti nadšené? Byli a vydrželi. Vydrželi celou dobu. Je to dobré. A co se ti líbilo nejvíc? Anděl. Myslíte, že z toho může plynout nějaké ponaučení? My jsme katolíci, tak asi ano. Ta pointa toho příběhu, že vlastně tam na konci bylo, že ten, kdo dokáže odpustit svému nepříteli, tak ten, že kdyby si dokáže sednout vedle Boha, tak to se mi moc líbilo. A v porovnání s prvním dílem? Možná ještě lepší. Mně se líbily oba dva, ale určitě super. Chcete-li i vy nasát krásnou vánoční atmosféru, nenechte si tento film O cestě k poznání ujít. V kinech jistě potrvá celé Vánoce. Pro televizi Neon Michal Krhut. K Vánocům patří i zbližování a starost o druhé. Jak obtížné je pohybovat se na kolečkovém vozíčku, jste si mohli vyzkoušet na paraparádě. Paraparáda patří k nejstarším projektům předmětu projekty neziskových organizací studentů Fakulty multimediálních komunikací. Letos na téma antické Řecko. Jedná se o sportovní odpoledne a snažíme se bourat bohužel stále existující bariéry mezi světem handicapovaných a světem zdravých. Kolik týmů se letos zúčastnilo paraparády? Letos se zúčastnilo 5 týmů. Koho napadlo téma antické Řecko? My jsme to probírali asi na prvních 2 zkouškách a nakonec nám z toho vyšlo antické Řecko. Prostě jsme se na tom shodli a myslím si, že to bylo super a všichni si to užili. A jak velký tým na tom spolupracoval? Loni nás na paraparádě bylo 14 a letos nás bylo pouze 9, takže si myslím, že jsme to zvládli se ctí. Kolikátého ročníku paraparády jste se zúčastnil? Tak jestli mě paměť neklame, tak jsem byl hned u prvního ročníku, ale některé se vynechal, takže asi tak 7. Jak jste si dneska vedli, váš tým? No, náš tým byl samozřejmě nejlepší a po zásluze jsme zvítězili. Tady máme takovou krásnou medaili. A která disciplína vám dala zabrat, která byla největší překážkou?
No, nejhorší bylo, když jsme museli zpívat a tančit, to mě fakt nešlo. Kolikátého ročníku paraparády ses letos účastnil? Prvního. Líbí se ti vlastně ta myšlenka paraparády? Jo, určitě je to fajn, je to dobrý prostě propojovat takhle, když to řeknu blbě, zdraví lidi s handicapem, je to takový socializování lidí, takže je to fajn. Jak jsi vedl tvůj tým letos? Vítězně. A co bylo vaší výhodou, v čem vidíš ty největší plusy? My jsme to pojali prostě jako srandu a zrovna se to tak sešlo. A byla nějaká disciplína, která vám dala nejvíce zabrat? Jo, to poslední, udělat choreografii a zpívat. Dnešní den je sice u konce, ale všichni už tvoří týmy a strategie pro další ročník. Pro televizi Neon, Michal Krhut. V pátek jsme navštívili Den otevřených dveří na Univerzitě Tomáše Bati ve Zlíně. A co všechno jsme viděli? Ani v období vánočních strastí a radostí nesmíme zapomínat na své studentské povinnosti. Proto se 9. prosince konal Den otevřených dveří na všech fakultách Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně. Jsme na fakultě technologické, kde jsme měli možnost podívat se do zázemí a zhlédnout pár pokusů. Proč by se zájemci o studium technologických oborů měli hlásit na tuto fakultu? Myslím si, že je to proto, že jednak jsme nejstarší fakulta, která tady vlastně založila celou univerzitu, takže máme už jako něco za sebou a víme, co děláme, ale zároveň, jak vidíte, tak jsme v nejnovější budově ze všech ostatních fakult. Je krásná, je moderní a prostě splňuje všechno, co potřebuje správný vědec. Čím lákáte zájemce o studium na to, aby se přihlásili sem? Já si myslím, že největší benefit je jednak to, že přihlásit se k nám je fakt jednoduché, ale zároveň máme fakt skvělé uplatnění. My právě víme, že jako do těch vědních oborů a takovýchhle věcí se lidem moc nechce, ale prostě jsou potřeba a mají úžasné uplatnění snad ve všech krajích a peníze jsou skvělé. A jaký obor je zde nejoblíbenější? Já si myslím, že lidi nejvíc baví potraviny, protože to je prostě jídlo a jídlo baví každého, ale na druhou stranu si myslím, že i ty materiály, které tady jsou, mají jako velkou budoucnost a lidi, co se o ně zajímají, tak jakože si myslím, že dělají dobře. Takže polymery a materiály, tak je dobrý. Na jaký obor se hlásíte? Já se hlásím na obor technologie výroby tuku a kosmetiky. Ten obor mi přijde jakože zajímavý a takový, že jediný v celé České republice, nebo že je takových málo oborů, tak mi to přijde docela zajímavé a navíc se o to docela zajímám, tak bych to chtěla zkusit a hlavně dneska se chci o tom co nejvíc dozvědět. Jak hodnotíte tento den otevřených dveří? Zatím tu jsem jenom chvilku, takže nevím, ale vypadá to tu hezky, prostředí je příjemné a já doufám, že si to tu užiju. Právě se nacházíme na fakultě aplikované informatiky, kterou jsme si prošli spolu s uchazeči o studium. A jak se jim tady líbí? Na jaký obor se hlásíte? Tak já se hlásím na obor informatika a řídící technologie. Informační a řídící technologie. Já taky na ten obor. Na obor inteligentní systémy z roboty. O tohle odvětví se už poměrně dlouho zajímám, už od dětství. Proč byste chtěli jít právě na Univerzitu Tomáše Bati ve Zlíně? Jednak z hlediska, že jsem se dozvěděl, že ta škola je poměrně nová, disponuje nějakým pěkným vybavením. Protože má vysoké hodnocení, je to jedna z těch lepších univerzit a hlavně tady u nás v České republice. A hlavně nám byla i doporučována vlastně střední školou hodně, takže asi i z tohoto důvodu. Všem zájemcům o studium přejeme mnoho štěstí při přijímacích zkouškách. Pro televizi Neon Lucie Podolová. Vánoční období je plné tajemství a záhad a nejenom v pohádkách. Proto jsme se místo louskání oříšků rozhodli rozlousknout záhadu ztráty na U41. Před dvěma dny se před Ústavem marketingových komunikací objevil tento objekt. Veřejnost žije v domnění, že jde o umělecký projekt, ovšem není to tak úplně pravda. Popiš nám prosím tě, co se teda stalo? Já mám strach. Támhle to, já nemůžu Tomáše najít. Tomáš tím prošel, když to přivezli, byli to týpci, divná dodávka, americká, černá, vylezli lidi s kuklama, tady to postavili a Tomáš, že to jde prostě zkusit, no a on tím proběh a už není. Já nevím, kde. A zkoušel jsi to hledat? Já se bojím tam vlíst. Já obešel jsem to, přeskočil jsem to, nevím, kde. A volali jste nějakou pomoc, třeba policii nebo někoho? Já jsem křičel na lesy, ale ne, zatím ne. Lukášovu výpověď potvrdil také jeho spolužák Tomáš, který celý incident viděl na vlastní oči. Tomáš, ty jsi to viděl celé? Jo, stál jsem venku s kámošema a dívali jsme se a prostě ten bodec do toho vstoupil a zničil zmizel. Vůbec nikdo neví kam. Nevím, jestli šel dojde dimenze nebo co. Víš o tom, že v tomhle objektu došlo ke zmizení člověka? Jo, o tom jsem slyšela, já se tam teda ztrácím občas taky, obzvlášť když se vrátím kolem 3 ráno. Tak já tam budu taky a uvidím, co ho tam najdu. Myslíte, že je to možné, že je to pravda? No já si myslím, že jo, takové věci se fakt dějou. Nevěřím. Je to možné? No já totiž vím, že tam zmizel člověk, takže
možná to má s tím něco společného. Odborníci varují, aby lidé do objektu nevstupovali a drželi se od něj co nejdále. V nejbližších dnech bude prozkoumán policií. Pro televizi Neon, Michal Krhut. Ze zpravodajství ze 49. týdne je to nyní vše. Přejeme vám krásné svátky a šťastný nový rok. Lucie Podolová, televize Neon.